Tak hyje, hyje, no tak, koničku, hyje, no vidíš, no, tak se pohni, tady přeci nemůžeme zůstat. Vlci by nás roztrhali, no tak, no vidíš, to je aspoň ještě krůček. Ale ta metelice pomalu přestává. Ty jsi zastavil kvůli těm nádherným květům, viď? A jeden přímo září. Ale je to hodně divné v takové pustině a navíc v mrazu. Ale co? Alespoň budu mít dárek pro svou nejmladší dceru. Co jsi to udělal? Jak se opovážil utrhnout tak vzácný květ? Slyšel jsi výstrahu a nedbal jsi. Za svou troufalost budeš pikat. Zemřeš! Chceš vědět, kdo jsem? Tak se podívej. Pro boha, ne! Ne, ne, to přeci nemůže být pravda. Přeci nechceš, abych dcery svázal a přivezl za tebou. To ani náhodou. Nechci žádné otrokyně. Jedna z tvých dcer musí přijít dobrovolně a z lásky k tobě. Já vám povím tedy, co se přihodilo. Když jsem si zařídil všechny obchody, tak jsem scháněl dárky, které jste si přáli. No, sehnal jsem je a při návratu mě zastihla hrozná vichřice. Chvíli jsem bloudil a náhle narazil na keř, na kterém kvetly červené květy. Zaradoval jsem se, že budu mít dáreky pro Marienku, a jeden utrhl. A v tom se ozval hrozný hlas, který mne odsoudil k smrti za ten utržený jeden kvítek. Já půjdu. Mario? Půjdu, tatínku. Mario, ty nejmladší, vždyť jsi ještě dítě. Ne, to nedovolím. Přinesl jsi mi dárek, o který jsem tě prosila. Nemohu žádat, aby kvůli mně trpěli ti, které nejvíc miluji. Pojď, tatínku, a zavez mne k netvorovi. To je krása. Pane, jdu k tobě. Vítej v mém zámku. Ale pane, kde jsi? Mario, máš statečné a dobré srdce, ale nemohu ti ukázat svou hroznou tvář. Nechci tě lekat. Tak co mám dělat? Jak se k tobě dostanu? Neboj se a pojď do domu. Nic se ti nestane. Nikdo ti neublíží. Viděla jsi, co se děje doma? Děkuju ti. Viděla. Varia chystá svatbu. Tak ráda bych na ní byla. A to bys neopustila? Zdá se, že ti tady k srdci nic nepřirostlo. To neříkej, křivdíš mi. Jen bych ráda viděla otce a sestry. Vždyť si je viděla, v zrcadle. Máš pravdu, ale bylo to jako ve snu. Viděla jsem je, ale nemluvila jsem s nimi. A hleďme, i Maria tady usnula. Jak rád bych si s tebou ještě popovídal, potěšil se a ty si, děvenko, usnula. Počkám, až se probudíš. Ne, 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 kde to jsem? Měla jsem tak strašný sen, takový hrozný nářek. Světlo? Ono už svítí slunce? To ne, to se nemělo stát. Já zaspala rozbřesk. Musím domů, musím domů. Můj bože, co mám dělat? Pane, žiješ? Proč jsem se musela spozdit a zaspala jsem? Nestihla jsem návrat. Pane, to nemůže být pravda. Přece jsi nezemřel. To mi nemůžeš udělat. Jistě jsi jen omdlel. Prosím, otevři oči, prosím. Nemůžeš mě tady nechat samotnou. To nesmíš.
Díky, Mario, díky. Díky, díky, díky. Kdo jsi? Co se stalo? A kde je můj pán, kde je? No tak upokoj se. Nemůžeš nepoznat, ale já jsem tvůj pán. Před dávnými roky zlý čaroděj mého otce a mne spolu s celou zemí zaklel. Ty jsi svou láskou kletbu zrušila a vysvobodila nás. No ano, já jsem ten netvor, kterého jsi tak oblíbila.